Co je? Máš ve vlasech berušku. Dej ji pryč, dej ji pryč! A je to. Ty jsi fakt kámoš, Barte. Lepšího bys nenašel. Díky, Mudlo. Můžete mi říct, jak to s Harrym dopadne? Vyroste a ožení se s tebou. To jsi chtěla slyšet? Ano. Sir Ian McKellen, můj oblíbený shakespearovský herec. Díky, drahoušku. Tady máš volné vstupenky na moje představení. Co hrajete? My, divadelníci, věříme, že říkat nahlas jméno téhle hry přináší smůlu. Myslíte Macbeta? Tiše vy, hlupáku, než se stane neštěstí. Tomu Macbetovi? Už to neříkejte! Ale co? Macbeth! Teď jsem to řekl já. To je super. Macbeth. Barte, přestaň říkat Macbeth. Mami, ty řekla taky Macbeth. Pane Macbete, nezlobte se. Nic se neděje, nevěděl jste to. A teď mě omluvte, čeká mě představení. Zlomte vás. Díky, to se taky nemá říkat. Tak jo, jdu se podívat, co se stalo. Tak se na to podíváme. No, to se vyklepe. To se taky vyklepe. To už tak bylo. A to kolo správně hořet má. Dámo, prosím vás, sedněte si zpátky do vozu. Nechte to na chlapech. My to vyřídíme, veličenstvo. Veličenstvo. Kde? My Američané máme královny rádi, ať už mravenčí nebo včelí. Ale tato žena je podvodnice. Na kufrech má monogram HRH. Takže její pravé jméno zní Hilda Róza Hnusná. Jako babička mi jistě rozumíte. Já jsem muž. Velmi mužný, když dovolíte.